naše nadace spolupracuje s gymnáziem Tomáše Garrigua Masaryka už delší dobu, už prakticky od roku 2017-2018. A ta škola uchopila vodík jako alternativní palivo tehda, budoucnosti, nyní přítomnosti. Má skvělé výsledky v rámci soutěže Horizon Hydrogen Grand Prix a jsem velmi hrdá, že naše spolupráce krásně funguje a že ten tým vyhrál české národní finále. Ten úspěch celorepublikový, že vyhráli s modelem na vodíkový pohon, je úplně úžasný. A ten tým je neskutečně sehraný a jsem strašně moc rád, že bude reprezentovat jak Litvínov, Litvínovské gymnázium, tak a Ústecký kraj a Českou republiku Las Vegas. Mnohdy ten originální podvozek se musí celý upravit, vestavět do podvozku vodíkový článek plus jeho příslušenství. Když jsem se to dozvěděla, tak jsem tomu vůbec nemohla uvěřit, že jsme opravdu to naše mistrovství republiky vyhráli. No, tak jsme dostali možnost se podívat na mistrovství světa v Las Vegas.